Podcast je součástí Dobroutržitelného odpoledne a je spoluorganizováno s Dobrovolnickou akademií INEX, vzdělávací platformou Rise and Shine a dobrovolnickým spolkem Respon, který se věnuje udržitelnosti. Hlavním posláním tohoto podcastu je zprostředkovávat téma udržitelnosti a dobrovolnictví a jsou určené všem, kteří chtějí být aspoň chvilku hrdinou ve světě. Krásný dobrý den, vážení posluchači, vítám vás u dalšího dobroudržitelného podcastu. Mé jméno je Matěj Klukan a i 6. rokem jsem součástí platformy Rise and Shine, ve které se věnuji hlavně moderování a rozhovorům. Dnes máme tu čest přivítat zde Magdalenu Středovou. Magdaleno, vítám tě. Děkuji za pozvání. Tak Magdo, ty jsi mluvčí studentského klimatického hnutí Fridays for Future. Mohla bys nám trochu představit, o co se jedná? Tak Fridays for Future je studentské klimatické hnutí, které nefunguje jen v Česku, ale i v dalších asi 127 zemích po celém světě. A založila ho tedy Greta Thunberg, jak asi se docela ví. A my jako středoškoláci a středoškolačky chceme bojovat proti změnám klimatu a chceme nastolit klimatickou spravedlnost nějakým způsobem. To je možná dobré zmínit, co teď vlastně Greta dělá. Je teď někde vidět? Já se přiznám, že už jsem o ní dlouho neslyšel. Já se přiznám, že taky ne. Ono to není jako, že by byla nějaká naše jako šéfová a každá ta odnož funguje vlastně sama organicky, tak jak si aktivista a aktivistky nastaví v té zemi, takže nejsme na ní úplně napojeni, moc nevíme. Já jsem na vašich webovkách viděl, že tam máte vlastně dané hodnoty. Jsou ty hodnoty stejné pro každou zemi, nebo si je tvoří vlastně ta země a ty studenti sami? Asi myslím, že všichni máme nějaký stejný cíl nebo stejné jako smýšlení, když děláme to, co děláme, ale ty hodnoty jsme si psali sami a každé to Fridays for Future v každé zemi funguje trošku jinak. My jsme třeba nehierarchičtí striktně a středoškolští, takže vlastně od nás lidé, co jsou víc než v prváku na výšce, odcházejí do jiných klimatických hnutí, ale fungujeme takhle jako v Česku a tak jsme si to nastavili, když jsme byli založeni. Má tam spolupráci s nějakými dalšími spolky nebo organizacemi, například pro ty studenty, kteří už odcházejí na vysokou školu, nebo naopak, pokud je někdo ještě mladší v základní škole? Určitě jsme v úzkém kontaktu například s Greenpeace, s Hnutím Duha, s platformou Reset pro sociálně ekologickou transformaci nebo právě s univerzitami za klima, kam nejčastěji odchází od nás aktivisté a aktivistky, co jsou starší. Mm-hmm. Jak jsi se vlastně ty sama dostala k tomu tématu dobrovolničení a vlastně i k Fridays for Future? Tak já jsem asi v 9. třídě začala tak nějak jako zjišťovat, co je to změna klimatu a sledovat určité stránky třeba na Instagramu a řešila jsem hodně taková ty brčka a znovu použitelné pytlíky, aby to jako bylo ekologické, udržitelné. A o Fridays for Future jsem se taky dozvěděla z Instagramu a pak před 2 lety v roce 2020 jsme byli tady s kamarádem v Praze na stávce a on pak říkal, že jeho spolužečka je členkou Fridays a že ho právě prosila, jestli se nechce přidat, že je to skvělý, když se taky zajímá o tu ekologii a tak. A on říkal, že tam nechce jít sám, tak jsme tam šli spolu a od té doby jsem vlastně členkou Fridays. Mm-hmm. Zajímalo by mě, jakých akcí se vlastně jako organizace zúčastňujete? Případně kolik jich třeba za rok vytvoříte? To hodně asi záleží na tom, co se děje třeba jako ve společnosti nebo co řeší zrovna naše vláda. Ale většinou je to pár stávek za klima, které jsou pro nás asi docela signifikantní, ale děláme různé happeningy nebo konfrontace různých politiků nebo političek a máme různé třeba kampaně. Teď máme nově společně právě s Greenpeace, s Hnutím Duha, s Resetem kampaň Energie lidem, která chce pomáhat vlastně lidem v nouzi, kterých se nejvíc dotkla energetická chudoba. Mm-hmm. Jste za poslední 2 měsíce měli, alespoň co jsem našel, 2 větší akce. Jednu z nich jste měli vlastně sjezd všech tedy podporovatelů středoškolských studentů z různých regionů České republiky. To bylo 14. září, je to tak? 9 až 12. Jste měli dokonce vidět, tak to byla pozdní zpráva. Tak co se tam dělo, jak to funguje? Tam byly i teda nějaké workshopy, přednášky? T-
tak to byl sjezd studentů a studentek za klima, který jsme plánovali už delší dobu, ale kvůli covidu se nám to úplně nepovedlo. A započal stávkou za klima, kterou jsme měli v pátek 9. A pak jsme vlastně byli v Praze a přijeli nejenom lidé, co jsou členkami Fridays for Future z různých regionů, protože nejsme jenom v Praze, ale jsme rozesetí opravdu všude po republice. A celý víkend jsme právě si dali prostor na nějaké seznamování, nějakou zábavu a měli jsme právě přednášky, workshopy od různých třeba klimatických hnutí. Byl tam právě někdo z Resetu, o spravedlivé transformaci se tam mluvilo, ale i o nějakých sociálních problémech. Měl tam přednášku Consent, který právě se snaží potírat domácí násilí a mluvit o consentu. A bylo to dost zajímavé. Že tam sami zvete vlastně řečníky, organizujete jako akci, máte tam někoho, kdo vás podporuje? Tím myslím třeba z hlediska financování, z hlediska zajištění prostor, zase možná nějaké partnerství mezi organizacemi? Finanční podporu máme asi hlavně od našich dárců, máme naše Darujme, kam nám přispívají lidé buď jednorázově nebo pravidelně, ale máme určitě nějaké jakoby organizace a tak, kteří nám hodně pomáhají i jako s přátelství, třeba se stavbou pódia nebo se zajištěním techniky a podobně, ale jinak si to hledáme sami a tak. Mm-hmm. Co to druhé setkání toho 21. října, ta východoevropská stávka za klima, jak to probíhalo? Tak to bylo teď nedávno, vlastně v pátek, a do Prahy přijeli aktivisté a aktivistky vlastně z celé východní Evropy, ale vlastně z celé Evropy. Byli tu lidé ze Skotska, z Itálie, z Německa, ale právě z Rumunska, z Polska, z Maďarska. A chtěli jsme touhle stávkou ukázat, že vlastně jako východní Evropa toho máme spoustu společného, nejen minulost, ale vlastně i současnost. A hlavně tedy, že jsme všichni napojeni na Putinův plyn a musíme teď řešit energetickou krizi a spousta lidí z našich zemí se ocitá v energetické chudobě a my jsme tímto chtěli společně dát najevo, že to tak nechceme a že chceme, abychom co nejrychleji přešli na udržitelné zdroje a tak. A protože právě Česká republika teď předsedá Evropské unii, tak nám přišlo logické to udělat právě v Praze. Jasně. Vy jako organizace máte v jedné zónu, že jste apolitičtí, správně? My nejsme apolitičtí, my jsme nestraní. Ono by úplně nešlo pro nás být apolitičtí, když pořád do něčeho mluvíme. Já jsem si říkal, že... Ale jsme nestraní, nevyjadřujeme podporu konkrétním stranám, ať už v levé vládě nebo v opozici. Mm-hmm. Jakým způsobem tedy si představuje, že by se, řekněme, dalo změnit v našem státu bez toho, aniž byste, řekněme, přímo zasahovali do politiky? Jaká je ta cesta, kterou Fridays for Future vidí, kterou by se dalo ubírat? Ono, bohužel asi tu politiku nejde úplně vynechat, protože všichni to, co děláme jako jednotlivci, je strašně důležité a podstatné, ale bez nějaké větší systémové změny to nepůjde a ta systémová změna se právě děje v politice a mají v moci lidé, co jsou na vrchu, no, u nás. Proč je to pro tebe osobně důležitý? Vlastně většina, nebo skoro všechno dobrovolničení je zadarmo. Takže člověka to stojí jeho vlastní čas, jeho vlastní energii. Co ti to dává? Takové ty klišé věci, našla jsem se spoustu kamarádů a mám spoustu nových jako zkušeností, jsem získala a tak, ale pro mě asi klimatický aktivismus je pro, jakoby, dobrý pro nějaké vybití frustrace nebo strachu, protože jako asi mnoho aktivistů a aktivistek nevidím naši budoucnost úplně hezky a zářivě a byla bych ráda, kdybych vůbec nějakou měla. A zároveň mi přijde, že je to trošku taková moje osobní zodpovědnost nebo povinnost něco takového dělat, když mám tu možnost, protože tu rozhodně nejde jen o mě. Jasně. Tak Magdo, ta druhá část, ta stinná stránka, co ti to teda bere? Co ti to vlastně stojí? Dobrovolničení pro Fridays for Future. No, zaprvé asi hodně moc času. Možná občas víc, než je zdrávo. Jakže dávám do toho opravdu hodně. Klidně asi teďka, jak byla ta stávka, tak to byly klidně 3-4 hodiny denně, což by se dalo
říct si, že je to jako... To je poloviční úvazek. Jo, ale furt mě to víc dává, než bere, bych řekla. Jako rozhodně cítíme se občas vyhořelí, vyčerpaní, už nemáme sílu dál, ale furt nás pohání nějaká ta společná energie a společná myšlenka. Mm-hmm. Ale občas je to náročné, jako asi každé dobrovolničení. No určitě. Kolik vás vlastně je, řekněme, v nějakém užším týmu organizátorů a členů Fridays for Future? Řekla bych, že v tom aktivním jádru je nás tak 60, ale celkově lidí ve Fridays je okolo 500. Mm-hmm. V České republice? V České republice. Jak probíhá třeba předávání zkušeností? Když se tam ty lidi mění v tom čtyřletým cyklu maximálním, mm-hmm. jak se předávají znalosti a zkušenosti? Tak my se snažíme tak průběžně a snažíme se právě, aby jedna role pracovní nepadala na jednoho člověka a snažíme se řídit nějakým jako motem, že když někdo prostě odejde, tak by měl být nahraditelný a nic by se nemělo vlastně změnit. Ale ne vždy to jde dobře, samozřejmě, že jsou role, ve kterých je někdo opravdu zajetý, ale snažíme se předávat si zkušenosti, jak jen to jde. A třeba tady, teď jsem místo naší hlavní mluvčí, co dlouho za nás chodila mluvit, abych se to právě naučila. A takhle se předáváme vlastně všechny role. To je skvělá příležitost, přímo zkušenosti v praxi. Vidíš nějaké změny okolo sebe, třeba ve škole, ve své rodině? Je vidět, řekněme, ta tvoje proaktivita? Vidíš sama, že to kolem tebe něco mění? Řekla bych, že v rodině určitě, že jsou moc podporující a i vlastně jsem se stala vegetariánkou asi před rokem právě z popudu nějaké udržitelnosti a v tom jsou hodně podporující a vždy mi uvaří třeba něco jiného nebo opravdu jako myslí na to, že to maso nejím, ale i myslím, že musím poděkovat rodičům, že mě pustí ze školy, když organizuju stávku, že mi trpělivě omlouvají hodiny, pouští mě na soustředění o víkendech a myslím, že i oni změnili pohled na klima a na nějakou krizi a udržitelnost. Je pravda, že v takto mladém věku na střední škole většina z nás ještě na udržitelnost skoro ani nepomýšlela a ty už se účastníš a organizuješ tyhle srazy. Máš ještě nějaké, řekněme, vlastní typy na udržitelnost, to, co sama děláš, to, co myslíš, že může dělat každý? Určitě ty malé krůčky, jako je omezit svou spotřebu masa, nebo nejezdit tak často autem, nenakupovat ve fast fashion, snažit se víc se třeba starat o své věci, aby vydržely díl a nemuseli jsme pořád nahrazovat. A určitě takové to plastová brčka, plastové pytlíky, nepoužívat, to nám říká každý. Ale bohužel to u tohohle nemůže zůstat a musíme opravdu se snažit tlačit na ty systémové změny, které ještě teď mají poslední možnost to klima nějakým způsobem zachránit. Máš nějakou svou osobní vizi toho, jak by to mohlo vypadat? Řekněme, ideální příklad. Ideální příklad. Pro Českou republiku. Pro Českou můžeme republiku. Začít. Tak určitě, že by co nejrychleji odešla od spalování uhlí, od plynu a přešla na udržitelné zdroje, což máme, momentálně využíváme jen okolo 30% našeho potenciálu v obnovitelných zdrojích, což je podle nás docela málo. A pro mě by bylo určitě ideální, aby se to navýšilo. A taky bych byla moc ráda, aby se narovnala práva lidská pro všechny, protože my se řídíme nějakou vizí, že bez sociální spravedlnosti nemůže být ta klimatická. A pokud já bych chtěla Českou republiku, která dosáhne klimatické spravedlnosti, musí zaručeně narovnat práva všem lidem, kteří tu žijí. Co by to mělo obsahovat, sociální rovnováha? Například narovnat práva LGBT lidem, více se zaměřit na nějaké potírání násilí na ženách nebo redefinovat znásilnění v našem zákoníku a podobně. Ale i jde třeba o chudobu a podobně. Mm-hmm. Poslední možná, řekněme, nějaké doporučení na závěr. Ještě mě napadá, máš nějakou vlastní vizi toho, co bys chtěla dosáhnout ve Fridays for Future? Ještě máš před sebou rok a 3/4?
Tak nějak. Víceméně. Něco, co by si chtěla za tu dobu ještě zorganizovat, udělat tam, co je tvým cílem? No, já jsem dost spokojená s tím, co dělám. Já vlastně studuju mediální komunikaci a ve Fridays dělám komunikaci, takže se to hezky sešlo a strašně moc mě to baví. Ale asi bych ráda možná nějakou opravdu působivou konfrontaci někoho z politiku, že by si potom třeba rozhovoru s námi opravdu řekl, že, že je čas něco měnit a opravdu by se tak stalo. Tak to by se mi moc líbilo. Co třeba dostat se do nějakého velkého mainstreamového vysílání, třeba ve stylu DVTV? Něco podobného? Chtěla bys tam směřovat? To si nejsem jistá. Zatím mi asi stačí, že mám jméno v pár médiích, když děláme stávku, ale asi do DVTV zatím nemířím. Taky to je skvělý začátek. Každopádně náš čas se blíží k konci. Magdo, já ti mnohokrát děkuji a přeji ti hodně úspěchů a taky úspěchů pro Fridays for Future. Děkuju moc. Třetí networkingová konference Dobro udržitelné odpoledne byla finančně podpořena Evropskou unií přes grant od Člověka v tísni v rámci Týdne pro klima a Earth for All. Děkujeme za podporu.